Na mačě vyťažil Alex Kerecký z Švecia. A tady je Pavel Kerecký z Alex Kerecký z Švecia. Na mačě zaprošané zároveň do kategorii šetřičníčů dvodkýho zámu. Vedlo to Kasany Hasatý a Vejtán Valentín Petíčuk z Moldavia. Přidobujeme všem Frederik Věrus, Tania Mate Kaštaj, Kupejdy. A vím, že dnes mačí z Kasany Hasatý a Azerbaňčík versus Valentín Petíč. For the following match, please prepare. Frederik Věrus.